Tak, poté, co jsme ověřili přilehnutí a odlehnutí všech brzdových špalíků na lokomotivě, tak v rámci úplné zkoušky brzdy hnacího vozidla ještě vyzkoušíme funkci dvojitých zpětných záklopek. Lokomotiva má v tom okruhu vzduchovém dvě dvojité zpětné záklopky. Ta jedna má za úkol rozhodovat mezi tlakem vyvozeným od rozváděče a mezi tlakem vyvozeným brzdičem přímočinné brzdy. Druhá má pak za úkol rozhodovat mezi tlaky těch přímočinných brzdičů, které na lokomotivě jsou na těch dvou stanovištích. Takže zkoušku provedeme následujícím způsobem. Lokomotivu máme odbržděnou, tlak v hlavním potrubí 5 barů, v brzdovém válci tlak 0 barů. Snížíme tlak v hlavním potrubí na nějakých 4,8 barů. V brzdovém válci se nám vyvodil tlak 1 bar. Zavedeme brzdný účinek brzdičem přímočinné brzdy. Vidíme, že nyní se nám do brzdového válce napustil tlak 3,5 barů při stále stejném tlaku v hlavním potrubí. Takže to je v pořádku. Odbrzdíme brzdíč přímočinné brzdy a vidíme, že tam zůstala ta informace od brzdového rozvaděče, to znamená, ta dvojitá zpětná záklopka zafungovala správně. Vždy tam musí být ten větší tlak, vždy musíme vyvozovat ten větší z brzdných účinků, který navolíme. To znamená, předtím jsme navolili větší brzdný účinek od přímočinného brzdiče, ten se nám dostal. V současné chvíli požadujeme od přímočinného brzdiče nulový tlak, ale od brzdiče vlakové brzdy nebo od brzdového rozvaděče považujeme nějaký brzdící účinek, úměrný tomu, že máme snížený tlak v hlavním potrubí a ten vidíme v brzdovém válci. Tak, zpátky odbrzdíme, máme hlavní potrubí na 5 barů, brzdový válec na 0 a tu funkci otestujeme teďka opačným směrem. Mírně zavedeme mírný brzdící účinek brzdičem přímočinné brzdy. Vidíme, že teď požadujeme teda brzdný účinek. Máme nějaké 2 bary v brzdovém válci. Hlavní potrubí naplněno stále na 5 barů. Takže snížíme poměrně razantně tlak v brzdovém válci, v hlavním potrubí. Tak a vidíme, že tlak v brzdovém válci nám vzrostl. V hlavním potrubí máme nějakých 3,5 atmosféry. Tak, když zpátky hlavní potrubí naplníme, tak by nám tlak v brzdovém válci měl klesnout, ale ne víc než na hodnotu, kterou jsme předtím navolili brzdičem přímočinné brzdy. Takže to je v pořádku. Odbrzdíme přímočinnou brzdu a jsme na nule. To je v pořádku. A nyní ještě ověříme, zda dvojitá zpětná záklopka mezi brzdiči přímočinné brzdy. Tak, takže mírně zvýšíme tlak v brzdovém válci tady jedním brzdičem přímočinné brzdy a tím druhým zavedeme vyšší brzdný účinek. Vidíme, tlak se nám zvýšil. A dvojitá zpětná záklopka nechala zase ten vyšší z těch požadovaných brzdících účinků. Tady odbrzdíme. Tak a je to v pořádku.